Tak ahoj, malí zahradníci. Krásně nám zapršelo a my vidíme tady, kluci a holky, zahradníci, vidíme, jak jsem tady před třemi týdny, jsem tady ještě byla, tyhle ty saláty, jako malinký sazeničky, jsem sázel, jo, tady. A říkal jsem před třema týdnama, že musíme dát pozor, aby se tam nedostali příliš blízko té rebarbory, jo, protože ona je bude zakrývat. A taky se to děje, tenhle ten salát je už vlastně moc blízko. Zajímavý je tady na té rebarboře, jo, že to je rostlina, kterou můžete pěstovat dlouho, několik let samozřejmě díl, ale první rok ji musíte nechat takhle vykvést, aby vám potom plodila dál. Jo. Takže tohle to jsou květy rebarbory. Jo. No, tak podívejte, jak ta příroda maximálně zapracovala ty 3 týdny a jak je to všechno tady zarostlý, jo. Tohle to samozřejmě je náš velký nepřítel, tady ten šnek, jo, protože je to bio, tady tak ještě jeden, bio zahrádka, tak ty šnekové vlastně si na tom pochutnávají, protože to není stříkaný, že jo, takže šnekové se musí pravidelně sbírat a odnášet. No dobrý, tak tady vidíme tu druhou rebarboru, která už je několik let, jo, tady, takže vlastně už nekvete a už bude použít tý sklizni se dát, no. Tak tady jsem dělal ty maliny, malinový plod ještě není, teď co nejdřív se do toho musíme dát, protože ty maliny začnou potom růst, ale koukám, že ty kopřivy, které jsem tak se snažil je vyčistit, přece jenom přichází. Na ty kopřivy se budu muset ještě podívat. Tak kluci a holky, zahradník takhle v dubnu a v květnu má hodně práce, ale baví ho to, protože cítí, jak ta příroda krásně pracuje. Jo? A mimo to jsem byl teď ty 2 týdny jako terapeut v nemocnici, jo, u toho Starnbergského jezera, a tam jsem viděl, jak to je těžký ten život, když není ve spojení s tou přírodou, jo, když ty lidi z toho města onemocní a potom nemají z toho života radost. Zatímco ti farmáři, ty vždycky se radujou z příchodu jara, že dokud jsou zdraví, samozřejmě. Tak tohleto taky jsem tady všechno nasázel před 3 týdny, v noci úplně jako rychle jsem to dělal, protože už jsem musel odjet, tak to mě vždycky těší. Když se na to potom můžu podívat, teď tady zase budu týden, dva na tom pracovat, jo. Tak, Johanko, taky ráda zahradničíš, jo, tak já teda jsem rád zahradničím prostě. A budu ti o tom vyprávět a doufám, že koníci tamhle, jak vypadají teď jako už romanticky, když stojí před tím krásným lesem, že jo. To je Allegra, tady je Líza, Lízo nastá tam paští, a tamhle Hači, Hači, nechceš pozdravit Johanko, pojď sem, ty kuku jeden, no vidíš to, jak jsi hodnej, já ti za to něco přinesu, když jsme se neviděli, 14 dní nebo 3 týdny jsme se neviděli s Hačem. Já jsem ho přece hobloval, než jsem odjel. Já ti zase budu hoblovat. Tak, řekni ahoj, nazdar.